Pojďte si spolu se mnou vyrobit takovéto zajíčky z ruliček od toaletních papírů a vajíček. Návod naleznete jak v tomto videu, tak i krok za krokem na mém blogu diblik-životnistyl.cz, kam vás touto cestou srdečně zvu. Určitě si pamatujete na tyto zajíce, tvořil jsem je nedávno a návod na ně naleznete jak na mém blogu, tak i na mém YouTube kanále. No ale právě proto mě přišlo spoustu dotazů, jestli by to nešlo trošku jednodušeji vyrobit tyto zajíce, že byste je rádi tvořili s dětmi ve školce, ve škole a že nemáte čas na to natírat a nechat schnout a jestli bych neměl nějakou jednodušší a rychlejší variantu. No a protože já nejdu od nápadu nikdy moc daleko a musím to zkusit a i když vše letos sice po Velikonocích, no jo, ale ono se to nezdá, ale ty další budou už za chvilku. A tak si myslím, že další nápad se určitě hodí. A já ho rád připravím už letos na blog a příští rok vám ho třeba připomenu, že vám na Instagramu, na Facebooku vyhodím na něj odkaz, abyste si to mohli opět připomenout a vyrobit si je. A nebo se letos už připravit na ty další nadcházející Velikonoce. Tak pojďte se mnou na to. Budete potřebovat ruličky od toaletního papíru, klidně kolik jich budete chtít, já budu vyrábět 3 zajíce, takže mám 3 ruličky. Poté budete potřebovat nějaké takové hnědé krémové papíry, klidně můžete použít i nějaký karton, tušku, fixy a to jak černé, tak i bílé a můžete použít jak akrylové, tak lakové. Tavnou pistoli, nějaké stužky, nebo klidně můžete použít i papírové výřezy na dozdobení. To záleží na každém, co se každému líbí. A poté budete potřebovat 3 vajíčka. A z nich vlastně budou ty hlavy těch jednotlivých králíčků nebo zajíčků, jak kdo chce. A na chlap používám hnědá vajíčka, takže je výhoda toho, pokud nemáte bílá. Takže určitě v tomto případě využijte hnědé vajíčka. Opět použiju 3 a nůžky. No a co si připravíte vy, to už záleží jen a jen na vás. Nejprve začínáme tím, že si namalujeme samotný obličej a to opravdu na hnědé vajíčko. A protože je to vlastně strašně jednoduché, já budu malovat pomocí bílého a černého fixu, jenom jednoduše kolečko, kolečko jako oko, srdíčko jako čumák, pak nějaký úsměv, vousky a pak vlastně pár teček na doplnění. A obličej je hotový, takže k tomu bych vám neměl co říct, ale pod ruce vás nechám nakouknout moc rád, takže vám to zrychlím a můžete vzít si třeba takovou inspiraci, jak ten obličej maluji já toho velikonočního zajíčka. A hlavy zajíčků jsou domalované. Každá hlava je trošku jiná, ale myslím si, že jsou moc pěkné. A teď na řadu přichází to samotné tělo. Na to použijeme ruličku a tu si můžete pomocí nůžek zkrátit na požadovanou délku. Můžete různě odstříhávat, anebo pokud byste chtěli třeba toho zajíce udělat většího, tak klidně můžete použít i ruličku od papírových utěrek. To není nic proti ničemu, klidně můžete. Já jsem tedy použil roličku od toaletního papíru a sestřihl jsem ji. Budu vyrábět celkem 3 ty zajíce a každý bude trošku jiný, aby byly vejškově odlišné. Takže roličky si dám teď stranou, ty teď potřebovat zatím nebudu a připravíme si šablony. Jsou to šablony z klasického papíru, kdy vlastně by ta velikost měla tak nějak plus minus být o něco menší než ta samotná rulička, takže tady budou takové montérky pro králíčkovou jsem udělal takovou zástěrku a vidíte, vždy je menší než ta
rulička. Mám připravené tady šablony a já si je obkreslím na tento beige krémový takový papír. On je lehce taky do přírodna a mně se to líbí, protože to nebude moc nápadné a bude to vypadat hezky. Takže já si tu šablonu obkreslím a nůžkami vystřihnu. Vystříhané tvary jsou opravdu za pár minut. Takže mám připravené uši, oblečení a teď ještě by to chtělo ruce. A na ruce je dobré použít zbytky a odstřižky z těch ruliček, kdy vlastně si jenom jednoduše ten proužek odstřihnete, obkreslíte si tam tu šablonu těch rukou a vystřihnete. No a když to vystřihnete, tak máte připravený krásný pár rukou, který posléze stačí na ruličku jenom nalepit. Takže vidíte, není to nic složitého a navíc je to i taková vlastně levná alternativa tvoření. Ale protože jen tak samotné nalepení by to tam bylo, no nebylo by to nic moc, tak je to pravé ořechové a proto my si ještě toto oblečení pro ty zajíčky domalujeme. Vystřížené tvary domalujte jak bílým, tak i černým fixem. Ono se to nezdá, ale tyto dva fixy udělají velký kontrast a krásně to rozdobí. No a teď já vám to ještě tady klidně moc rád ukážu, jak to domalovávám. Protože to není nic složitého. Vlastně jenom jednoduše pomocí černého fixu obtáhnu ten tvar uší. A nechávám tam záměrně ten okraj. Ono to vypadá pak tak jako zdobně. Udělám tam pár záhybů na těch uších. Klidně ještě tak. A to samé na druhém. Tak. Teď je trošku to ujel, tak to udělám záměr. Tak. A nikdo nic nepozná a černý fix zavřu a použiju bílý fix. A vlastně teď jenom vyčárkuju ten okraj. Ona ta bílá fixa to krásně rozzáří. A navíc na tom papíru je krásně sytá, tudíž stačí jenom jedna slabá čárka a podívejte se, kolik parády to rázem na tom papíru udělá. Takže já tady dočárkuju ještě toto ucho. Tak. A to samé ještě na tomto. A poté ještě domalujeme společně ruce a ty kraťasy. Výhoda tady toho je fakt ta, že není potřeba použít barvy, štětec, poté to vymývat. Stačí černá bílá fixa, přírodní papíry a rázem zajíček je na světě. Takže uši máme hotové a teď si uděláme ještě společně ruce. Já na to tady použiju bílý papír, tím si to podložím. Ty ruce ty jsou vystříhané z ruliček a použiju širší bílý fix. A udělám zajíčkovi taky tlapky a to samé ještě na druhé straně. Tak, chviličku počkám, on ten papír tím namočením trošku se ochlupatí, po rychlém zaschnutí to odrolíme, udělám ještě jednu vrstvu a mezi tím si ještě společně domalujeme ty šortky. Tak já si myslím, že by hezky vypadalo, kdyby je měl oblemovaný černě. Opět tam tedy nechám slabý okraj. O to vypadá pak tak jako zdobně. Tak. A uděláme u pásek
a na to použiju širší fix. Tak. A co by se tam mohlo udělat? Puntíky se mi nechce dělat, ty pak udělám na ruličce. Ale možná, že bychom to jenom ovčárkovali. Asi jo, tak já to udělám. Širší takový vyšívání. A poté do toho udělám bílý čárky a ono to krásně zvýrazní. A mezi tím, než mi zaschne ta černá, tak já jenom lehce otřu tu lepičku. A ještě jednou udělám slabou vrstvu bílé barvy, ať je to opravdu výrazné. Tak. A ještě u té druhé. Tak. Sundám z toho ten ochlupený karton, protože vlastně už ta rulička je jednou recyklovaná. Takže vlastně proto se ten papír takhle drolí. A teď ještě si společně domalujeme ty šortky nebo ty kraťasy. Takže já do toho udělám takhle bílý čárky. A poté ještě domalujeme ten pásek. Samozřejmě mohli byste na to malovat tečky, mohli dělat puntíky, mohli byste klidně i razítkovat, jo, i to lze. Ale já jsem to chtěl opravdu udělat jenom takový jako jednoduchý a rychlý. Takže ten pásek obtáhnu bílé. A tady navíc vidíte, jak ta bílá poska krásně kryje. Tak, takže šortky máme hotové. A teď ještě domalujeme ty klapky. Já si zavřu tu bílou fixu, tu potřebovat nebudu. A vezmu si k ruce černý fix. Obtáhnu tu tlapku. A jenom tam takhle to domaluju. Tak je to mám souměrný, tady bylo větší. Tady to ještě nebylo úplně zaschlý, tak proto mě to tam nejde malo. Tak já si vezmu tady. No, ty vidíte, byl jsem zbytečně opět rychlý. No, to nikdo nepozná. Tak. A máme hotovo. A teď už stačí jenom zajíčka zkompletovat. A další taková rychlá velikonoční dekorace nebo zdobení vajíček bude na světě. A teď na řadu už přichází samotná kompletace. Já doporučuji všelepitelnou pistoli, je to rychlé a snadné. Tak nejprve přilepíme tu hlavu tomu zajíčkovi a dobré je ty uši se lehce tak o půl centimetru z každé strany ohnout a vlastně za to to přilepte tavnou pistolí. Takže přilepíme jedno ucho. Teď rychle ještě druhé. Tak nějak, aby to bylo plus, minus. Rovné. Tak. Tak já bych řekl, že ušáka máme hotového. A teď si přilepíme na tu samotnou ruličku to oblečení. Tak si vybereme tu ruličku, z které strany se nám líbí asi nejvíce. Já si myslím, že tady ta je dobrá. A teď tam přilepíme ty šaty. Klidně bych to tam nechal. Já to když tak ohnu. A vlastně teď tam nanesu to lepidlo. Přilepím. Snažím se tady, ať to je co nejrovněji. Ty přebytečné
kousky ohnu a vlastně vlepím je do té vnitřní strany. Jeden a druhý. Krásně to drží. Tak, teď tam zkusím tu hlavu. A tu buď to můžete přilepit, nebo nemusíte, to záleží na vás. Pokud by to budete dávat koledníkům, tak určitě přilepit, pokud máte jako dekoraci, tak aby se vám to poté lépe uklízelo. Ale já to tam vlepím, protože já tuto dekoraci nechám na příští rok a poté bych to už třeba ani nedohledal ty obě části, tak a tím mám hezky u sebe, takže jo, já to tam vlepím. Tak to až tam dolepím ty ruce. Takže z jedné strany. Tak. A z druhé strany ještě přilepím. Taky ať to je plus minus souměrné. Lepidlo drží skvěle. A teď to můžeme dozdobit. Můžete tam přelepit zajíčkovi. Na tu sukni klidně kytky. A jo, ty se mi tam líbí nejvíce, takže já je tam přilepím. Akorát si tady zastřihnu. Tady jsem odstřihával jednu kytku a nevšiml jsem si, že to tam není dostřihlý. A odměřím si na kolik kytek. Ty jo, vyjde mi to přesně na celou. Tak to je skvělý. A teď to tam jenom vlepím. Takže tak. Možná to přilepím uprostřed na jednu kytku, ať to drží. A ještě na kraji. Tak. Takže šaty máme dozdobené a já se tady podívám, protože já tady mám vedle sebe ještě sáček plný papírových výřezů. A já mám pocit, že jsem tam měl jednu kytku, která by ladila s těma malejma kytičkama na těch šatech. Ale kdy já jim, no já to mám, co vám to ukážu, já mám ještě jeden sáček. A tady mám právě nějaké drobnosti na dozdobení. A myslel jsem si, že tady tu kytku mám, ale asi ji tady nevidím teď. Ale byla tady. No nic, tak já se podívám a pokud ji najdu, tak ji tam vlepím. Sice úplně podobnou kytku jsem nenašel, ale já tam vlepím tuto. Barvově skoro nejpodobnější, co šla najít u mě tady v zásobách. Takže to bude vypadat jako, že tady ta králíček, králíčka. Že bude držet v ruce kytku. Takže já to tam tak nějak pokusím se. Co to ještě srovnám? Jo, je to hezky na středu. Asi už nic víc s tím nevymyslím. A teď se ještě pokusím tam nalepit kolem dokola to vajíčko. Dám si takhle na to hrdlo trochu tavného lepidla, nebo trošku více. A teď to musím vlepit na první dobrou. A já si myslím, že se povedlo. Chviličku podržím, aby to lepidlo tam krásně zaschlo a stvrdlo. A teď ještě musím vymyslet, co na hlavu. Tak první varianta, jako napadla mě mašle. Ale zase si říkám, jestli by ta mašle nebyla hezčí pod krk. A zase by toho tam nebylo úplně zbytečně moc. A nebo by mohla mít jako korálky pod krkem. Že to by vypadalo, jako když je oběšena. Tak víte co? Já tam vlepím mašly. Tím nic neskazím. Tady vlepím takhle mašly, trošku možná vejš. A až tam nalepím tu mašle, tak se rozmyslím, co s tím vymyslím dál.
mašlevepem. Asi sem. Tak. Mašle je vlepená. A teď podkrkne. Já tady mám, že zase by to úplně netlouklo. Občas nevím, tak... A víte co, já to zatím nechám takhle prázdný a potom uvidím, co dál, až budu mít i zbylé dva králíčky hotové. A už i zbytek zajíčků mám dolepený. Každý je trošku jiný a když se dají dohromady k sobě, tak krásně ladí. A já doufám, že se budou líbit tyto zajíčci i vám, protože jsou krásný, levný a hlavně rychlý na výrobu. Tak si pojďte se mnou také vyrobit, budu moc rád.